Brácho, kolik vážíš let? Teď 150. Kolik vážíš let? 2 století. Tvé jméno? Vláďa. Vláďa, těší mě. Hoši, odkud pocházíte? Ze Zlína. Ze Zlína. Už jste v Brně. Já to točit, víš, to je ten problém. Yes. TikToker. Kamera. Kamera. A to jsou dobrý 100 uši. lidí se na něho podívá. 100 lidí? A teď se mu vysmála prodavačka. Cože? A proč jako? Můžeš ji vyhrotit, jestli chceš. Jdeme vyhrotit všichni spolem. Pobavíme se, jdeme. Jdem za něj. Yes. Proč jsi vyhrotila? Nevyhodila, vyhrotila. Nevyhrotila, proč ale? Třeba nabídka. Ne, kámo. Chceš uši? Ty vole, dost docela. On dneska říkal, že si je chce koupit. 12,5, kámo. A to jsou dražší, ale. Podrž to. Yes, dej si brýle, kámo. Ta brýle, vole, uši. Do sbírky, Gucci. Let's go. Když mi hodíš TikTok, tak tě označím. Samozřejmě, brašo. Yes, počkej.